pozápasové tiskové konferenci po utkání HC Vítkovice z HC Oceláři Třinec, které skončilo výsledkem 7-0 pro domácí celek. Vítám samozřejmě na ní trenéra domácích, pana Ladislava Slozina, za hosty tiskového mluvčího HC Oceláři Třinec, pana inženýra Tomáše Želaska, který vám vysvětlí, z jakého důvodu tady není ani jeden z trenérů. A co se hned po zápase byli oba dva trenéři, podali rezignaci a vedení přijalo. Čili tolik toto, takže o zhodnocení zápasu poprosím pouze pana Ladislava Slozina za Vítkovice. Tak já začnu zápasem v Chomutově, kdy jsme neodehráli dobré utkání a kdy jsme prostě byli všude o krok pozadu a toho jsme se dnes chtěli vyvarovat. Já si myslím, že jsme se na to utkání dobře připravili a hodně důležité bylo, že jsme se dostali do vedení a přidali jsme góly a viděli jsme, že Třinec asi není v pohodě po tom posledním 0-1 s Pardubicema. Bylo to vidět, že když jsme se do toho vedení dostali, hráli jsme pořád jakoby svoji hru s zabezpečenou obranou a čekali jsme na nějaké další příležitosti, které přicházely. A my jsme ještě paradoxně potom v té druhé třetině nevyužili, protože tam jsme měli ještě 2, 3, 4 takové úplně tutové gólové situace. A samozřejmě Třinec hlavně z toho začátku byl nebezpečný a tak jak říkám, rozhodli ty první góly. Asi když došlo tady k tomu odvolání, tak bylo vidět, že nikdo ze strany Třince není v takové pohodě, aby to někdo vzal na sebe a někde to utkání otočil, takže hrozně rád bych poděkoval tady tím klukům za ten přístup k tomu utkání a vyprodaný stadion, nebo skoro vyprodaný, viděl naše vítězství a to se vždycky cení. Samozřejmě s Třincem je to derby, takže dvojnásob, takže poklona a poděkování tady tím způsobem všem hráčům za ten předvedený výkon. Yeah.